Projekt Yes, I Do má přinést do krajských středních škol zlepšení žáků v odborné angličtině. My jsme se ohlédli za prvním rokem tohoto projektu. Hlavním cílem projektu Yes, I Do je rozšířit výuku odborné angličtiny ve strojírenských oborech na středních školách v Moravskoslezském kraji. Nejdříve se doplní jazykové dovednosti učitelů odborných předmětů, pak se zvyšují jejich kompetence v odborné angličtině v kurzech, pak mají kurzy formou školních kroužků z žáky 40-hodinové a navzájem celým tím projektem prolíná, že se navzájem navštěvují v hodinách, sdílí ty zkušenosti, jak s tou výukou pohnout dál. Už se dá hodnotit po tom roce, co to přineslo? Tak co si nejvíce kantoři to nejvíce ocení, tak je zejména to sdílení vzájemné těch různých přístupů k výuce a taky jednotná odborná terminologie té angličtiny a interaktivní přístup pro výuku žáků, který přináší. Školy, které se do projektu zapojily, hodnotí jeho první ročník velmi kladně. Zaujalo nás právě to, že se zvyšuje, řekněme, kvalifikace našich učitelů v oblasti angličtiny, angličtinářů zase v oblasti technického vzdělávání a společně tím učí, aspoň v pilotním programu zatím, žáky technickým předmětům v cizím jazyce, tedy teď v angličtině. Myslím, že budeme pokračovat, samozřejmě je to na základě dobrovolnosti, ale budeme pokračovat, protože myslím, že se to i našim učitelům, i našim žákům líbí, zamlouvá. Takže budeme pokračovat, ano, a ten přínos ten je celkem jasný, protože jsou schopni komunikovat v cizím jazyce i na úrovni odborných znalostí. Jak je to důležité dnes třeba potom v praxi ve firmách komunikovat v odborné angličtině? Já myslím, že velmi, protože všechny firmy si žádají právě takovou zvýšenou komunikaci v angličtině, a to i včetně těch německých. V praxi to znamená propojení odborné výuky a výuky jazyků. Vyučujeme v tandemu jazykář a učitel odborné výuky. Probíhalo to tak, že jsme měli vlastně každý týden 4-hodinový blok, který byl rozdělený na ranní hodinu a potom odpolední 3 hodiny. A vlastně jsme se střídali s mojí kolegyní, to znamená, já jsem měla na starosti tu anglickou část, vysvětlení slovní zásoby, snažit se jí použít, rozhovory situační a takovéhle věci. Kolegyně pak měla na starosti vlastně odborný výklad toho tématu a vlastně takové nějaké základní informace, v podstatě i pro mě, protože já jako jazykař jsem tyto informace neměla. My jsme zkoušeli, jak vlastně metodicky to vůbec pojmout, protože pro některé jsou ty odborné věci ještě docela náročné, protože ty technologie v rámci předmětů ještě neměly probrané. Takže na základě toho jsme museli vysvětlit tu odbornou část a potom to kolegyně doplnila o anglickou. A studenty těší, že už teď se mohou připravit na své budoucí povolání. Když jsme to dokonce využili v praxi, to, co se učíme, byla možnost tady v Tatře Kopřivnické překládat Arabům. A určitě do budoucna budeme rádi s certifikátem, když se dostaneme někam dál a budeme moct pokračovat. Do budoucna, jak si myslíš, že to využiješ při své práci potom jednou? Myslím si, že velmi otevřeli se mi brány do světa a můžu vycestovat i do zahraničí a můžu si tam najít povolání.